Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře ale znáte jednotlivé díly? O tom se budete moci přesvědčit v kvízech na kanále Cage Dragon. Tentokrát se pochopitelně podíváme na třetí díl čarodějnické ságy, který nese podtitul Vězeň z Azkabanu. V kvízu se jako vždy nachází 5 kategorií otázek, každá zaměřená na jinou věc z příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film a poslední 5. za 10 bodů, která vychází z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky. Nově kvíz obsahuje i bonusovou otázku, kde můžete získat body navíc. Tu vymyslel jeden z diváků a do dalšího kvízu rovněž jeden z vás bude moci přispět. Takže můžete otázku napsat do komentářů. Určitě uveďte i to, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste připsali. Pokud se vám bude kvíz líbit, nezapomeňte na like a odběr a můžeme se pustit do otázek. Nejen magická zvířata. Asi byste čekali, že kvíz začneme nějakým pozoruhodným kouzelným tvorem. Rozhodl jsem se ale trochu jinak. Hned v úvodu se k Dursleyovým dostaví na návštěvu teta Marge, sestra strýce Vernona, která sebou přiveze i svého psa. Vzpomenete si, jak se její pes jmenoval? Jeho jméno bylo Raťafák. Z jeho přítomnosti v domě rozhodně neměla teta Petunie radost. Nejznámější učebnicí magizoologie je rozhodně ta od Mloka Scamandera a jmenuje se Fantastická zvířata a kde je najít. Ovšem Hagrid pro své studenty vybral jinou literaturu. Knihu, která svého majitele chtěla pokousat do té doby, než ji pohladil na hřbetu, po čemž se otevřela. Jak přesně se učebnice pro péči o kouzelné tvory jmenovala? Její název je Obludné obludárium. Hagridovi připadala legrační, studenti s ním v tom však příliš zajedno nebyli. Hned první hodina s profesorem Lupinem třídu překvapila, přichystal si totiž praktickou ukázku v podobě bubáka. Tento tvor vás bude chtít vyděsit tím, že se změní na to, čeho se bojíte nejvíce. Na jeho poražení však stačí svůj strach zesměšnit vaší fantazií. Je potřeba ale i zaklínadlo. Jak zní? Jde o zaklínadlo Ridiculous. To v angličtině znamená směšný, i když se to píše trochu jinak. Když Snape přikráčí do učebny, aby suploval obranu proti černé magii za profesora Lupina, okamžitě studenty odkáže na stranu v učebnici, která pojednává o vlkodlacích. Hermiona ho však upozorní, že by tématem hodiny měly být jiní tvorové. Jací? 5 bodů pro vás, pokud si vzpomenete alespoň na jednoho ze dvou. Mělo jít o karkulínky a bludníčky. Snape však trval na svém a vyučoval vlkodlaky, což dělal hlavně proto, aby někomu došlo, že Lupin trpí právě tímto zlým prokletím. Poté, co Hagridova první hodina skončila zraněním Malfoje, se Rubeus rozhodl, že bude ve výuce o hodně opatrnější a tak vyrukoval s nehezkými a nijak zajímavými tvory, o které se studenti měli starat. Schválně u otázky za 10 bodů nijak neupřesňuji jejich podobu, protože jejich jméno by vám pak došlo velmi rychle. Co studenti tedy po hypogryfech probírali? Šlo o tlustočervy, kterým se dařilo nejlépe, když se o ně vlastně nikdo nestaral, takže hodiny nebyly pro studenty příliš náročné. Prasinky. Už v minulých dílech jsme se mohli dozvědět, že nedaleko Bradavice se nachází vesnice. Její jméno a podoba se ukáže ale až ve třetím díle. Harry se navíc do vesnice podívá až díky Pobertovu plánku, který ukazuje nejen hrad, ale i tajné chodby do prasinek. Kolik celkově jich podle plánku a Freda a George do vesnice vede? Celkově 7, 3 z nich však Filch zná a hlídá. Jedna je zavalená a další zase začíná pod vrbou mlátičkou a těžko se do ní dostanete. Právě proto Harry mu dvojčata doporučila tu, která vede do medového ráje. Kde se v Bradavicích nachází vstup do této tajné chodby? Je ve třetím patře za sochou jednooké čarodejnice. Už jsme se dostali do prasinek, no tak kam vyrazíme? Viděl bych to na máslový ležák, který je nejlepší u tří košťat. Navíc je tam celkem pohledná hostinská. Jak se jmenuje?
Je to Madame Rosemerta. I když ve filmu je řečeno, že do hostince neplnoletí kouzelníci nesmí, v knize toto místo běžně navštěvovali. Ve vesnici se nachází i obchod, do kterého chodili velmi rádi Fred a George, protože byl plný žertovních předmětů. Jak se krámek jmenoval? Jde obchod s názvem U taškáře. No a Fred a George tenhle krámek postupně možná i zrujnovali, protože jejich kratochvilné kouzelnické kejkle byly prostě na vyšší úrovni. Dnes si dáme za 10 bodů i otázku čistě filmovou. Když Harry poprvé dorazí do sklepa medového ráje, cestou ven z obchodu ukradne Nevillovi jistou sladkost. Jakou? Vezme mu lízátko, které si následně vychutnává cestou po hlavní ulici. Hrátky s časem. Celý díl provází podivné chování Hermiony, která se občas jakoby najednou zjeví, nebo naopak zmizí z místa, na kterém právě byla. Později se však ukáže, čím to bylo. Pomáhaly jí k tomu malé přesýpací hodiny, schopné posouvat čas. A začneme tedy otázkou přímo na tento nástroj. Jak přesně se malé kouzelné přesýpací hodiny jmenují? Jde pochopitelně o obraceč času, který žádnou další úlohu v dalších dílech už příliš nesehraje, pokud tedy nepočítáme prokleté dítě. Hermiona obraceč využívala ke studiu předmětu, které by jinak nemohla z časových důvodů stíhat. Celkově chodila na 3 další oproti jejím kamarádům. Vzpomenete si alespoň na 2 předměty, které díky tomu navštěvovala? Šlo o studium mudlů, věštění z čísel a starodávné runy. Předměty se totiž časově kryly a studenti si tedy volili, který chtějí studovat. Hermiona ale prostě chtěla všechny. Když Brumbál nepřímo poradí Harrymu a Hermioně, aby využili obraceč času k záchraně Klofana a Siriuse, rovněž dá dvojici informaci, kolikrát by měla Hermiona otočit přesýpacími hodinami. Kolik obrátek tedy mělo stačit? Byly to 3 obrátky a Harry s Hermionou si tím pádem vrátili do doby, když šli navštívit Hagrida před popravou Klofana. Ve filmu jsou scény mapující události po návratu v čase doplněny jedním zajímavým detailem, který vám možná unikl. Čeho si v této části filmu můžeme všimnout? V pozadí jde slyšet tikání hodin. Celkem pěkný detail, který ne každý zaznamenal. Hermionu náročný program velmi vyčerpával, nejenže se neustále vracela v čase, měla díky tolika předmětům i daleko více domácích úkolů. Jednou se jí nabitý program vymstil tak, že v knižní předloze zapomněla jít na jednu z hodin. Na kterou hodinu se Hermiona zapomněla vrátit pomocí obraceče? Byly to kouzelné formule. Hermiona z toho byla zděšená, protože správně odhadovala, že probíraná látka bude určitě u zkoušek v závěru školního roku. Otázka od diváka. A máme tady bonusovou otázku rovnou za 20 bodů. Vychází z knižní předlohy, profesor Lupin studentům na konci školního roku udělal zkoušku v podobě dráhy, na které si měli poradit se všemi tvory, o kterých vyučoval v hodinách. Hermiona celou zkoušku prošla hladce, až na tu poslední překážku. Otázka tedy je... Jakou část z Lupinovy dráhy během zkoušky z obrany proti černé magii nedokázala Hermiona projít? Nedokázala si poradit s Bubákem. Ten se změnil v profesorku McGonagallovou a vyděšené Hermioně oznámil, že propadla u všech zkoušek. Mozkomorové. Už ve druhém díle se mluví o azkabanských strážných. Jejich podoba je nám ale představena až v tomto filmu a knize. První setkání s tímto netvorem proběhne ve vlaku do Bradavic. Harry při tomto hrůzném zážitku omdlí. Profesor Lupin, který s nimi cestoval v kupé, však nejen zahnal Mozkomora, ale Harry mu následně pomohl. Co Harry mu dal, aby se mu udělalo lépe? Čokoládu. Konzumace této pochutiny totiž má vyplavovat hormon štěstí, což je dobrým lékem na účinky Mozkomorů. Celkově měl Harry z Mozkomory hodně problémů. Ten opravdu prekérní ho zastihl při fanfrpálovém zápase, když ho při honbě za zlatonkou napadli a Harry se zřítil z koštěte, ještěže ho Brumbál kouzlem přibrzdil. Proti kterému týmu Harry tehdy hrál svůj zápas?
Bylo to proti Mrzimoru. Jejich chytačem byl Cedric Diggory a také Zlatonku chytil. A tak Harry prohrál svůj první zápas v kariéře. Musíme si dát i nějakou snadnou otázku, aby měl šanci bodovat každý v této kategorii. Určitě tedy víte, jak zní zaklínadlo, kterým se mozkomorům můžete bránit, případně je zahnat na útěk. Expecto Patronum. Řekl bych, že tohle kouzlo je jedním z nejznámějších z příběhů obecně, takže předpokládám, že tady 5 bodů získal v podstatě každý. A dopřeju vám další snadné body. Jakou podobu má Harryho patron? Jde pochopitelně o jelena. Vypadal přesně jako ten, ve kterého se měnil jeho otec James pomocí zviromagie. Právě proto měl přezdívku 12drák. Trošku se vrátíme k obraceči času. Aby Harry a Hermiona zabránili mozkomorovou polibku pro Siriuse, nesměl je po celou dobu jejich návratu v čase nikdo vidět. V kolik hodin se tedy nejpozději museli nepozorovaně dostavit zpět na ošetřovnu? Tedy vlastně se dá zeptat, v kolik hodin vyrazili do minulosti. Obojí je vlastně správný čas. Tedy 5 minut před půlnocí. Zvládli to tedy jen tak. Sirius Black. Celý příběh provází obavy z uniklého trestance Siriuse Blacka, který má jít po Harrym Potterovi, jelikož měl patřit k největším služebníkům Voldemorta a právě on měl vydat své přátele Lily a Jamese nepříteli. Celé to ale bylo jinak, jak se během příběhu ukáže. V minulém kvízu spoustu z vás zradili filmové otázky, možná se to stane i teď. Jak se jmenuje herec, který stvárnil postavu Siriuse Blacka? Jeho jméno je Gary Oldman. Český dubbing pak obstaral David Prachař. Blacka stihnul krutý trest za činy, které vůbec nespáchal. Byl dlouhá léta držen v kouzelnickém vězení, které je vybudováno daleko od pevniny na ostrově. Kolik let Sirius strávil v Azkabanu? Celkově prožil za zdmi věznice přibližně 12 let. Utekl až poté, co zjistil, kde se nachází Petr Pettigrew, kvůli kterému nejen zemřeli jeho přátelé, ale on sám kvůli němu tuto dobu strávil v Azkabanu. James Potter, Remus Lupin, Petr Pettigrew a Sirius Black. To byla skupina, která si říkala Pobertové. Každý z nich měl také svou přezdívku. Jak zněla ta, která patřila Siriusovi? Ticho šlápek. Lupin byl náměstničník, Petr Červíček a James 12drák, což jsme si už řekli v rámci jedné z předchozích otázek. Sirius dokázal v knize hned dvakrát proniknout přímo do hradu. Pochopitelně k tomu využil staré dobré známé chodby z prasinek, měl však za zdmi hradu pomocníka. Kdo to byl? Kocour Křivonožka. Ten totiž při jejich prvním setkání pochopil, že nejde o psa, a když mu došlo, že schání do novou krysu prašivku, snažil se mu ji přinést. Siriusovi pomohl i jinak. Ukradl pro něj Nevillova zapsaná hesla od společenské místnosti. To ve filmu ale samozřejmě nebylo. Sirius měl zavraždit nejen několik mudlů, ale i svého přítele Petra Pettigrewa. A to tak brutálně, že z něj zbyl jen jediný prst. Vše ale bylo jinak a Pettigrew si jej uřízl schválně, aby posloužil jako důkaz o jeho smrti. A teď ta poslední zapeklitá otázka. Který prst Pettigrewovi chyběl? Byl to ukazováček, konkrétně na pravé ruce. Uznávám, že tohle byla docela podpásovka, ale tak co byste chtěli za 10 bodů u poslední otázky? Já doufám, že se vám dnešní kvíz líbil a také mě dost zajímá, kolik bodů jste získali. Jakou známku byste za ně dostali u NKU, si můžete přečíst právě teď na obrazovce. Rozhodně mi dejte vědět, jak jste dopadli a napište, které bradavické koleji byste připsali své body. Pro dnešní video už to bude všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.